Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je šéfredaktor časopisu Šifra, pan Milan Vidlák. Pane Vidláku, já vám přeji dobrý večer a ptám se, slyšíme se dobře? Dobrý večer, slyšíme se výborně. Zdravím vás i posluchače Svobodného rádia. Tak v první řadě bych se chtěl zeptat na to, co říkáte s odkazem na váš článek v časopisu Šifra, že mezinárodní nebo soud ve Švýcarsku, myslím, že to bylo v Ženevě, teď si nejsem jistý, v podstatě dal zapravdu ruským sportovcům, byly jim vráceny medaile, protože se neprokázalo, že vydopovali, a těch 28 ruských sportovců, kterým bylo zakázáno startovat na zimních olympijských hrách, v podstatě ten zákaz byl neoprávněný. A přitom si Mezinárodní olympijský výbor řekl, že si budou dělat podle svých rozhodnutí bez ohledu na tento soud. U nás, v našem mainstreamu, o tomto nebylo ani zmínku. Tak jak jste na to přišel a co tomu říkáte? No, to je jednoduché. Nikomu to nevadí, protože to byli Rusové. Kdyby to byl nějaký národ, tak by se o tom asi mluvilo, kdyby se blížilo nějakému jinému národu. Ale tady to ukazuje v podstatě skutečnost, že nešlo o sport nebo o čistotu sportu, ale šlo o výklad. Pane Vidláku, je to strašně špatně spojení. My vás slyšíme opravdu jenom některé slovo. Já nevím, čím to je. Předtím aha, přišlo, je to lepší? Teď je to trochu lepší, ano. Dobře, tak když tak řekněte, kdyby byl nějaký problém. Teď je to lepší. Já to zopakuju. Jo, dobře. Já to zopakuju. Říkal jsem jenom to, že to nikoho příliš nevzrušuje, protože šlo o Rusy. Kdyby se neprávně blížilo nějakým sportovcům, tak by určitě to bylo téma. Ne. Zlobí to. Já to vidím. Zlobí to. Zkusíme to tedy, asi to budeme muset zkusit přes telefon, protože ten Skype zlobí. Vypadává to. Tak to asi, většinou to funguje, ale s vámi ne, tak asi... U nás to je v pohodě, protože my tady děláme pořady a zatím to vždycky chodilo. Teďka se to trochu zlepšilo, tak uvidíme. Jo. Ono to nic. Takže říkali jsme, že kdyby se jednalo o jiné sportovce, takže by to samozřejmě byl malér, ale že se jedná o Rusy. Ptám se, je to součást toho celosvětového v podstatě osočování všeho, co je ruské? Ano, je to rozhodně součást politického boje, protože o tom svědčí právě ten malý detail, že když to rozhodnutí padlo, to znamená, že 28 sportovců svých bylo právě sankcionováno a byl vyslařen účast na olympijských hrách. Ne. Tak... Pane Vidláku, nedá se to. Musíme to udělat po telefonu, protože to strašně vypadává. Zapnu si telefon a vypnu vám Skype a zavolám vám po telefonu, ano? Dobře, tak jo. Tak je to problematické, takže zkusíme to po tom telefonu. Takže já pana Vidláka vyvolám. Slyšíme se. Jasně, slyšíme se. Já to teďka tady... Dobrý večer. Takže ještě jednou dobrý večer. My jsme něco slyšeli, takže dohodli jsme se na tom, že se v podstatě jednalo o celosvětový boj proti Ruské federaci. Že nešlo o čistotu sportu, ale o politiku. Tak povídejte o tom, kdo v podstatě toto všechno způsobil, kdo to rozjel. To je velice důležitá informace.
No, to samozřejmě nemůžu tvrdit s jistotou, nevím to přesně, kdo to rozjel, ale víme, že klíčovou postavou v této kauze byl pan Rodčenko, bývalý komisař antidopingový v Rusku, který, jak se říká, přeběhl na druhou stranu, protože začal, vlastně on byl tím klíčovým svědkem, který popisoval nebo prozradil, jak fungoval ten údajný ruský antidopingový nebo spíš dopingový program. A to znamená, Američani ho de facto koupili, protože on od té doby žije v Americe a jsem tak slyšel, tak nemá se úplně špatně. To je jedna věc. Druhá věc, kterou bych ještě rád zmínil, tam největší problém byl v tom, a bohužel se toho chytli i naši známí sportovci, že se jedná o státem povolený, nebo státem, že stát ten doping tam ty sportovce nutí. To byl největší problém, že to je státní zájem o tom dopování. No tak to myslím, že v tom úplně jako nehraje roli, to je vždycky taková nějaká jako záminka. Jakmile prostě je to politická kauza a ne, nejde o to, o co se říká, že jde, tak tam už se potom podle mě ty soupeřící strany vždycky chytají toho, co se jim zrovna hodí. A samozřejmě, pokud by to bylo, řekněme, organizováno státně, tak možná je to něco jiného, než když to organizují ty týmy nebo ty sportovci sami, ale ve výsledku se nedomnívám, že by v tom byl nějaký velký rozdíl, protože já bych připomněl slova doktora Jana Hnízdila, který pracoval v antidopingovém průmyslu dříve a ten došel k poznání, že sport může být buď čistý nebo vrcholový, ale nemůže být obojí zároveň. Ano, je to jasné, protože tady ten člověk, který, jste to řekl velice dobře, oni si ho Američani koupili a jak známo, tak za peníze se dá koupit kdokoliv a za cokoliv, teda v jakémkoliv oboru a vždycky, to říkal klasik, záleží na výši té sumy. Určitě, tak samozřejmě jako nemáme důkazy, neviděli jsme to, ale jako tohleto se zadarmo nedělá a říkám, kdyby, já nevím, byl zrovna skončil někde jinde než ve Spojených státech, tak bych mu to možná třeba i věřil, že mu šlo o čistotu sportu, ale když v podstatě přeběhne na druhou stranu úplně a jako najednou úplně otočil, tak to znamená, že asi slovy filmové klasiky dostal nabídku, která se nedala odmítnout. Je to tak. Druhá věc, Mezinárodnímu olympijskému výboru a její dopingové části vadilo i dopingy ruských sportovců, i když já vím, že tenkrát jeden, myslím, že to byl biatlonista, který Lechkov, který vyhrával, tak ten říkal, že se podřizoval všem normám toho dopingového výboru mezinárodního a nikdy tam nebyl žádný problém a najednou se objevilo, že dopovala, zakázali mu Pyongyang. Takže z toho je jasně vyplývá, že ale tohle otázka zní takhle, pane Vidláku. Jak je možné, že Mezinárodní olympijský výbor byť musel vrátit ty medaile, které sebral, takže řekl, že na výsledky tohoto soudu u těch 28 ruských sportovců nebude brát zřetel. Tak kde to jsme? No, tak ono, vlastně ten Mezinárodní olympijský výbor a celý ten olympijský biznis okolo, ono je to celé v podstatě jenom politika a biznis, protože o tom už vidíme i z toho, třeba jak se přidělují nebo jak se rozhoduje o těch místech, kde se tyto podniky budou konat. Jo, tam taky asi rozhoduje, kdo víc zaplatí, protože já třeba takové mistrovství světa ve fotbale v Kataru, kde je asi 45 stupňů, tak nebo zimní olympiádu v Číně, když tam nemají kopce,
tak tam to už značí, že v podstatě tam hrají roli jiné věci než čistě sportovní hledisko. Myslím, že o tom vrcholovém sportu a o olympijském biznesu stejně nikdo nedělá iluze. A co se týče vlastně toho Mezinárodního olympijského výboru, tak on už se zdiskreditoval v podstatě tím, jak k tomu přistupoval vlastně k celému tomu, k celé té dopingové kauze, protože tam já bych pochopil, kdyby třeba byli přistiženi nějaký konkrétní viníci a ty byli potrestáni, tak jak to bývá zvykem, ale trestat vlastně kolektivně a ty sportovce, kteří se nijak neprovinili, tak jim zakázat potom závodit pod vlajkou své země, tak to si myslím, že už samo o sobě je alarmující. Jo, a já bych ještě možná pro posluchače, no nám, jak nám to blbnulo v tom úvodu, tak jenom bych zmínil, že tam šlo o to, že arbitrážní soud pro sport vydal 1. února 2017 rozhodnutí, které právě osvobodilo 28 členů ruského olympijského týmu od obvinění z užívání zakázaných látek během olympijských her Soči. To rozhodnutí padlo už 1. února 2017, ale Mezinárodní olympijský výbor se proti tomu rozhodnutí odvolal a v sobotu 18. ledna došlo k zamítnutí tohoto odvolání švýcarským nejvyšším soudem. Tak to jenom, abychom vlastně uvedli ty formality vlastně na pravou míru. A další věc taková zajímavá. Je zjištěno, že norští lyžaři, především lyžaři, tak že všichni jsou astmatici. Většina z nich je astmatický, protože já jsem četl, že teďka nedávno tam byly nějaké lyžařské závody v běhu na lyžích a vyhrála to Norka, která má statut astmatika a má povoleno brát léky na astma. A četl jsem tam takový komentář našeho nějakého odborníka, který tvrdil, že ty léky na to astma jim zlepšují nejenom dýchání v tom náročném běhu, ale i krevní oběh a tím pádem okysličování krvi. V podstatě, že se jedná o legální doping, protože proti tomu nikdo nic nedělá. A přitom je zajímavé, že zrovna Norové vyhrávají v těch zimních sportech a je jich tam strašně moc astmatiků. Tak ono to má dvě roviny. Ta jedna, ta faktická, tam je třeba jakoby uznat, že pokud člověk sportuje ve velmi chladných teplotách, těch minusových teplotách, tak tam opravdu je riziko, že člověk potom bude mít problémy s dýcháním, bude mít astma, když někde v minus 10. Tam běhají, já myslím, že v těch zemích jako je asi větší výskyt tohoto onemocnění. To je jako jedna věc. Takže tam teoreticky, kdyby někdo, já nevím, nějaký astmatik, prostě, který od 10 let má problémy s dýcháním a znemožňovalo by mu to nějak normálně fungovat, tak tam by ta výjimka asi měla nějaké opodstatnění. Ale pokud se z výjimky stane pravidlo a najednou vlastně to dělají skoro všichni, tak tam je třeba samozřejmě se ptát, co je zatím. A já vím, že právě ta norská lyžařka, tím, že se jmenuje Marit Bjergenová. Bjergenová, ano, ano. Tak já jsem viděl někde její fotky a myslím, že vypadala jako Terminátor v nejlepších letech. Ano. jako fakt Arnold Schwarzenegger, ta muskulatura byla ohromující. A myslím si, že možná ty léky na astma nebyly jediné, protože to vůbec nevypadalo dobře. Takže možná to kombinovala ještě s něčím, nebo já nevím, jestli jsou léky na astma, jako jestli mají ještě takové vedlejší. Anabolické účinky, nevím. Takže člověku ještě narostou takhle svaly. Já bych asi jako to glosoval tak, že ten rozdíl mezi dopingem, jako mezi užíváním zakázaných látek a mezi tím takzvaně
čistým sportem a užíváním nějakých jako doplňků a jiných látek. Spočívá čistě v tom, že to, co užívají Rusové, se obvykle dá na seznam zakázaných látek a to, co užívají ti jiní, tak se to tam dá třeba až později, až zase vymyslí něco jiného. To znamená, vždycky je, všichni dopujou, ale jde jenom o to, co je na tom seznamu. Je to tak. Jo, protože to, že oni tam dají respektive nějakou látku, kterou užívá třeba většina sportovců, která zlepšuje výkon, a oni řeknou, že to jako vlastně na seznam zakázaných látek nedají, že to není doping, no tak oni jakoby nedopují, ale prostě je to úplně stejný. Je to taky chemie, jenom ta látka zrovna tam není, takže oni vždycky pak, když to tam přidají, tak pak najdou nějakou jinou látku a ti dopující sportovci, což si myslím, že musí dělat skoro všichni, aby vůbec měli šanci na nějaké dobré umístění, tak že oni jsou vždycky jakoby o krok napřed, že vždycky se něco jakoby užívá, to funguje, pak už je to moc provařené, tak to jako zakážou, ale zakážou to v době, kdy už se zase užívá něco jiného. A to je to jako dokola. Takže buď ať to povolí všem, ať se to stane soubojem narkomanů a prostě vyhraje ten, kdo přežije, anebo ať to zruší, ale jako nemá to v tomto ohledu smysl. Já bych jenom ještě uvedl příklad Marie Šarapovové. Teď jsem o ní chtěl hovořit. No, ona, a to, tam, na tom je to vidět nejlíp, protože ona dlouhá léta užívala nějakou látku, se to jmenuje, myslím, meldonium, nějaká látka, která prostě v Rusku byla užívána zcela běžně. A byla normálně povolena, takže to tam užívali všichni. A oni nějak před pár lety, možná taky v rámci té politiky, dali z ničeho nic na ten seznam a ona si to nějak neuvědomila a prostě brala to furt. A jí pak diskvalifikovali a zakázali na nějakou dobu hrát tenis. Ano, 2 roky. Tady je vidět ta absurdita, protože vlastně 10 let to užívala a pak jenom oni to dali na ten seznam a najednou z ní dělali jako nějakou vlastně podvodnici. Tak tady na tom je vidět, jako, že to vůbec nemá cenu si hrát na nějakou iluzi čistého sportu. K tomu si ještě vrátíme, jenom bych chtěl připomenout, že právě na příkladu Marie Šarapovové a je vidět ta absurdita, protože podívejme se, jak vypadá Maria Šarapovová a jak vypadá Serena Williams. A ta Šarapovová by se do té Williamsové vešla 2x a já bych chtěl vidět, že by takhle narostly, ta muskulatura narostla normálně bez nějakého používání nějakých podpůrných látek. Teď je to naprosto viditelné. Další takový příklad, podívejme se na veškeré americké sprintery. Teď to jsou kulturisti a já bych pochyboval, že bez toho dopingu by takhle narostly. Co si o tom myslíte, pane Vidláku? No, já bych to možná trochu vlastně otočil, jako souhlasím s vámi, ale šel bych na to ještě jako trošku od lesa. Srovnejme si, když někoho vlastně chytí a řeknou třeba ten byl první nebo druhý a my jsme ho přistili, že měl nějaký pozitivní testovat vzorek a tak jsme ho jako diskvalifikovali. Ano. No, tak fajn. Tak jako ale kdyby přece dopoval jenom on, nebo kdyby dopovali jenom Rusové, nebo nějaká prostě skupina lidí, tak ti ostatní by přece s nimi vůbec nemohli soutěžit, protože tam je ten rozdíl vlastně v té, řekněme, vytrvalosti, nebo v případě, že užívají nějaké látky třeba, kdy zase potřebují výbušnost nebo rychlost, třeba vzpěrači potřebují vlastně sílu a to, tak kdyby jakoby vlastně jedni dopovali a druzí ne, tak by s nimi nemohli ty nedopující držet krok. Mně to přijde jako logický, protože to je jako, když oni všichni trénují nějak podobně, všichni jsou to lidi a všichni mají nějaké výkony. Stačí se podívat, já nevím, prostě při jakémkoliv sportu, při fotbale, vždycky je to vyrovnaný, tam nikdy není jako, že jeden tým je úplně levej a druhý je úplně výborný.
při těch výkonech rozhodují vždycky tak jako desetiny vteřiny. Nikdy to není, že někdo vyhraje o minutu nebo o dvě. A teď si vemte, jako, že kdyby prostě ty jedni do sebe rvali vlastně ty steroidy a všechny ty možné látky a ty druzí ne, tak by mě zajímalo, jak by jako vlastně mohli někdy vyhrát teda ty, co nedopojou. Když by soupeřili s těma, co dopojou, tak to by znamenalo, že jsou o tolik lepší, jakože že najednou vlastně ten rozdíl je tak velký. Já si myslím, že to jako je na zamyšlení. Tady není, nikoho jako konkrétně neobvinuju, jenom kladu otázku, jak je možné, že ti, co nedopují, dokážou porazit ti, co dopují, když ty výkony v tom vrcholovém sportu se v podstatě výrazně nevýší. Přesně je to tak. Já bych jenom připomenul slova mistra světa v hokeji, hráče pražské Sparty Pavla Richtera, a jsou to slova už staršího data, já myslím, že to je tak 8-9 let staré, kdy se ho ptali, jestli bude sledovat mistrovství světa v hokeji, a on říkal, že už to není sport, že to nesleduje, protože to už je jenom politika, obchod a drogy. Takže Pavel Richter, který ti pamětníci si ho určitě pamatují, když hrál za naše národní mužstvo, tak to nebyl žádný Heldegron, tak asi ví, o čem hovoří. A další věc, co říkáte tomu, pane Vidláku, že když se kdysi v televizi ptali sportovkyň, skvělých sportovkyň, například Jarmila Kratochvílová do dnes drží asi 30 let světový rekord na 800 metrů, který udělala, když běžela dvě finále v jednom dni, tak se jich ptali, Jarmily Kratochvílové a Heleny Fibingerové, jestli i oni někdy dopovali, ani jedna z nich na to neřekla ani slovo. Takže asi jste měl pravdu, když jste říkal, že ten citát, ještě jednoho zopakujte prosím o tom sportu čistém a... Že buď může být sport čistý nebo vrcholový, ale nikdy ne obojí zároveň. A to řekl? To řekl doktor Jan Hnízdil. Tak. A ty asi který pracoval jako antidopingový komisař. Tak já si myslím, že jsme právě u toho. A druhý takový aspekt toho mezinárodního sportu je ten, že se například u těch nejvíce sledovaných sportovních odvětví, samozřejmě se to nebude týkat, já nevím, badmintonu nebo stolního tenisu a tak dále, ale dejme tomu mistrovství světa v hokeji a ve fotbale, atletika, tak kde se točí taky největší peníze, tak tam jsou předem vytipovaná mužstva, která by se měla utkat ve finále. Já si ptám se, co na to říkáte vy, a uvedu potom příklad. To nevím. Jako to si netroufám hodnotit, protože o tom nic nevím. Vím o tom, že se normálně jako sází, že třeba v Lize mistrů ve fotbalové, tak tam často vidět, že se tak trochu jako připískává nebo nadržuje těm týmům, které by měly vyhrát. Ano, ale ano. To je docela logický, protože když takový Real Madrid generuje miliardové zisky a kouká na to potom celá planeta, tak to vydělá mnohem víc peněz, než když tam prostě náhodou omylem se dostane nějaké kotěhůky, které tolik jakoby netáhnou. Takže to vím, že se snaží to tam jako tlačit horem dolem, ale jako, že by vyloženě to takhle dovolilo, no tak jako možné je všechno, ale nemůžu to říkat, když nemám proto žádný důkaz nebo ani já taky nemám důkaz, samozřejmě ty důkazy nikdy nemohou, nikdo nemůže získat, sebelepší investigativec je nemůže získat, protože to jsou informace, které musí člověk vydedukovat z indicií. Já jsem třeba slyšel vyčetl na jednom zahraničním serveru při poslední mistrovství světa, že bude ve finále tutově Francie, protože ta Francie je určena k tomu, že vyhraje. A tak když jste na to člověk koukal, tak jim bylo připískáváno. A
ta druhá finálová, teda ten druhý manšaft, Chorvatsko, to se tam dostat nemělo. To se tam dostalo opravdu proti vůli těch, kdo to ovládají, a jsou to bankéři zase, jsou to bankéři, v tom se točí ohromný miliardy peněz, tak okamžitě řekli, že finále Francie Chorvatsko bude mít o polovinu menší sledovanost a o polovinu menší zisky. No to sice jo, ale když to Chorvatsko hrálo dobře, tak ono, ten fotbal má jako trošku výhodu, že jako dobře, mohli fandit Francii, mohli si to přát, ale ti Francouzi hráli fakt dobře. Protože v tom fotbale, jako, když by neměli formu, když by jim to nešlo, tak by je tam prostě dotlačit nemohli. Jim to jako muselo, oni fakt hráli skvěle. Další příklad toho, pamatujete se, bylo to v Petrohradě před nějakými lety, to ještě když jsme měli dobré hokejisty, který odchází, nebo odešla už ta generace vynikajících hokejistů, tak se najednou přihodilo to, že proti nám a Slovákům pískali všichni rozhodčí po celé mistrovství v hokeji v tom Petrohradě. A když potom se přihodilo finále Česko-Slovensko v tom hokeji, mistrovství světa, tak okamžitě všechny sázkové agentury brečely a uváděly, že to nebude nikdo sledovat, protože to jsou země, které nikoho nezajímají. A také se odřeklo zhruba 50% televizních stanic a různých rozhlasových stanic odřeklo účast při tomto zápase. Takže tady vidíme, že opravdu ten sport už není takovým sportem, jako býval podle Pierre de Coubertina. No, to by ještě tak bylo zajímavé si tak jako položit otázku, co ještě dneska je opravdový. Přesně. Protože to, jak se podíváme, my se nemůžeme bavit, jsme o žádným normálním tématu, kde by se takhle nepodvádělo. A poslední, co se týče sportu, dneska jsem četl, že se Atletická federace zabývala opět případem té jihoafrické běžkyně Semenajové, která vypadá jak chlap a které dělali teď další zkoušky a zjistilo se, že má testosteronu, který daleko víc než mnozí chlapy. Dokonce se zjistilo, že má varlata a že v podstatě má ten, díky tomu testosteronu má i jinou konstrukci stavby těla. Zkrátka je to chlap a tím, že je zvýhodněná. Ovšem na druhou stranu se, těchkoji sportovkyně víc, se Atletická federace bránila tím, že dneska, když je uznáno několik desítek pohlaví a transgender a takovýhle věci, takže si na to bude muset zvyknout. Pane Vidláku, nebudou nakonec opravdu za ženy závodit jenom přeoperovaný chlapy? No, je to dost demotivující pro ty ženy, protože oni vlastně nemůžou vyhrát, tam to nejde, tam je to dáno tou fyziologií. Přesně tak. Takže to je samozřejmě jako potom dost smutné. Nejhorší na tom je, že asi kdyby to bylo třeba před 10-15 lety, tak by nechali prostě závodit mezi muži, nebo asi by je to nenapadlo takhle to tlačit, ale zase nejde o spravedlnost, zase nejde o to, že by to jako bylo nějaké rozhodnutí založené na rozumu nebo vědě, ale zase je to zavání politikou, protože v době, kdy se dělají záchody pro třetí pohlaví, tak je možné, právě se dělou tyhle ty věci a vlastně zase to zapadá do toho širšího trendu, kdy teď bych to přirovnal k tomu, co se teď stalo v posledních dnech herci Liamu Neesonovi. Ono, říkám, to sice není sport, ale je to samé, že on vlastně řekl před premiérou filmu Mrazivá pomsta, kde hrál hlavní roli, tak dával rozhovor deníku do Independent. A on tam řekl, že jako přidal tam vlastně osobní historku na toto téma. Přiznal tam, že když mu bylo 18, takže chtěl zabít nějakého černocha, protože měl v sobě obrovskou zlost, protože jeho nějakou kamarádku blízkou brutálně znásilnil nějaký černoch, takže chtěl prostě
trefit nějakého Černocha, tak se k tomu přiznal, že jako tehdy to bylo tak a tak. No a oni mu zrušili premiéru, nemohl tam ani na ní jít a v podstatě to dostává ze všech stran a zase jeho kariéra je v ohrožení, tak doufám, že ho nevymažu z filmu jako Kevina Spaceyho, když hrašil. No, takže ono to vlastně vidíme, že prostě ta politika je zhora řízená, je to daný, je ten trend prostě jasný a děje se to prostě v Hollywoodu, děje se to na olympiádě, děje se to všude. Všude. Podívejme se na Venezuelu. My jsme tady měli zase no. pořad, kde jsme se podívali na ústavu Venezuely a podle těch článků je prezident Maduro zvolen legálně a legitimně, ale přesto, včetně našeho státu a pana prezidenta Zemana, k mé velké, mému velkému zděšení, všichni, většina z nich uznává toho pučistu Guaidóa. Jak se na to, pane Vidláku, díváte, na tenhle ten problém, který hýbá světem v podstatě? Jak se na to díváte vy? Dokonce no, papež se do toho zamontoval. Ano, to je úplně stejný jako s tím dopingem. To se prostě tady, když se to hodí, tak se argumentuje právem a soudy a když se to nehodí, tak se mlčí a ignoruje se to. To je úplně to stejný. Jo, tady je prostě nějaký soud rozhod v případě těch sportovců a média se o tom ani neobtěžují informovat. To je fakt. Teď, když se podíváme do té Venezuely, tak tam se stane něco neuvěřitelného a zase se jako dělá, jako že nic zase se to ohýbá ta realita tak, jak je potřeba. Mě na tom nejvíc šokovalo to, že ten Guaidó v podstatě sám sebe prohlásil za úřadujícího prezidenta. A ta situace došla už tak daleko, že už se ani nic nepředstírá a že už ani nějaké volby nebo takové detaily, takové nesmysly, to už se prostě vůbec neřeší. On si řekl, že je prezident, oni řekli, že je prezident a už se ani nedebatuje o tom, jestli náhodou není prezident někdo jiný, koho třeba zvolili lidi. Že už to došlo jako tak daleko. Dřív se aspoň tak trochu ty historky snažili vymýšlet, že tam jako se, nebylo to tak jako prvoplánově průhledné. A tady už jako se odhodili nějaké rukavičky a tady už to prostě jde natvrdo, tak my si řekneme, my chceme tohodle, tam ten se nám nehodí, tak tam prostě vlítnem, nebo já nevím, ještě co k tomu bylo jako úplně fascinující, že anglická banka odmítla vydat Venezuele zlaté rezervy, které má u nich uložené. Ano, ano. Prostě řekli, že mu to nedají. Ale řekli, že to dají Guaidóvi. No, Guaidóvi to dají. No. No, právě. Takže to je jako kdyby vy jste si šel prostě vyzvednout svoje peníze, které jste si naspořil celý život, měl jste normální podpisový vzorku, už to oni řekli, prostě my vám je nedáme, my je dáme vaši bývalý manželce, prostě jen tak, protože... Se nám zachtělo, ano. Jo, tak jako já nevím, to už je... Já bych si ani neuměl představit, že se něco takového stane jako takhle jako okatě, že už vždycky tam byla nějaká taková, no, tak dobře, tak nevždycky se to povedlo, ale vždycky i u těch falešných vlajek vždycky tam byla nějaká taková legenda, vždycky to schovalo a teď už se ani nenamáhají. Přesně tak, teď už se nenamáhají. Víte, co mě zaráží? Zatímco v ruském Krymu, který vždycky patřil Rusku, tak potom po rozdělení Sovětského svazu to připadlo k Ukrajině a zase to bylo na základě referenda na Krymu, který bylo po rozpadu Sovětského svazu, tak se Krymané přihlásili k Ukrajině, ale když viděli, jak to tam všechno dopadlo, tak na základě referenda, které mělo Ukrajina ve své ústavě, tak se tam z 97% přihlásili k Ruské federaci. Ale dodnes média, naše média a ostatní média tvrdí, že to je anexe Krymu. Ale do prčice práce, pane Vidláku, jak to je s Kosovem?
Tam nějaké referendum bylo? To nemůžete srovnávat. To byly opačné strany. To se nepočítá. A to je jako v tom dopingu, to je jako ve Venezuele, prostě to záleží na jaká je to strana, tam jako žádná jiná věc nerozhoduje, to znamená, co je dovoleno Jovovi, není dovoleno Volovi. Ano, přesně tak, ale vy jste řekl jednu velkou věc a velkou pravdu, že už se ani v podstatě tyhle ty globalizátoři, kteří chtějí ovládat svět, protože tady se o nic jiného nejedná, takže už přestali si hrát na jakousi záminkovou demokracii, tedy vytváření legend, a že normálně jdou natvrdo bez ohledu na mínění světa. Tak kde to jsme? Co proti tomu ten svět může dělat? Nic. Nic. Musí čekat, jak to dopadne, protože to tam se... Tam se hraje nějaká vyšší hra a je to vlastně souboj o vlastně velmocenský geopolitický souboj o to, která strana vyhraje. Takže tam já si myslím, že v tomhletom ohledu toho lidi moc nezmůžou. Tam je důležitý jenom si myslím to vidět nebo vědět nebo tomu rozumět, jako co se děje, ale tam já nevím, jako co třeba ty Venezuelané mají dělat, protože tam je nejhorší to, že to je země, která má největší zásoby ropy na světě. Ano. A logicky, jak by mohla být největší země s největšími zásobami ropy na světě nejchudší? To prostě není jakoby možný. I kdybych neměl hospodařit, i kdybych dělal cokoliv, tak nemůže být ta ekonomická situace taková, jaká je. Pakliže ovšem mi neznemožní tu ropu prodávat. A to přesně se stalo. To znamená, oni tu ropu nemůžou prodávat a bylo to vlastně zařízeno tak, že ty dřívější proamerické vlády spolupracovali na tom, nebo oni možná neměli ani moc na výběr, ale dopadlo to tak, že oni museli prodat tu ropu Američanům za nějakou směšnou částku a ty pak přeprodali za vysokou částku dál. Ano. Takže de facto jim drancovali, v podstatě jim tunelovali přírodní bohatství celou tu dobu a teď se ještě nestydí jako machrovat, že tam mají špatného prezidenta, že jsou chudí, že za to může on. To je to pokrytectví, že vlastně kdyby aspoň mlčeli, ale všichni dělají, jako kdyby ta Venezuela vlastně, kdyby té chudobě někdo systematicky nepomáhal. Navíc, já jsem slyšel jakýsi rozhovor na jakémsi rádiu, teď je opravdu nevím, jak se to rádio jmenovalo, byl to mainstreamové rádio, kde hovořil jakýsi novinář a pak tam byl Alexander Vondra, který tam prohlásil půvabnou větu. Na prezidentovi Hugo Chávezovi a Madurovi je jasně vidět, že socialisté neumí vládnout a přivedou zemi, tak bohatou zemi, ke krachu. A já se ptám, pane Vidláku, pan Vondra schválně lhal, anebo je tak nevzdělaný a nevědomý, že nesplatitelný dluh té Venezuely udělali ty pravicové proamerické vlády, které tam byly před Chávezem? No, já si myslím, že to je jenom... To je jenom hra, já si myslím, že to každý, jako kdo chce, tak tomu každý musí rozumět, že nikdo není tak hloupý, aby to nedokázal pochopit. Tím méně někdo, kdo se pohyboval ve vysokých patrech politiky. Takže to je jenom prostě, on jenom na té druhé straně tak říká to, co se po něm chce, nebo to, co si myslí, že je pro něj výhodné, víc bych v tom nehledal. Zeptám se vás, pane Vidláku, prezident Zeman se teď dostal tím svým zvacím dopisem, takovým podivným, do zajímavé role. Zatímco dřívější sluníčkáři, kteří na něm nenechali celých, já nevím, 7 let nit suchou, tak teďka najednou přestali na Zemana nadávat a jeho příznivci a voliči jsou pobouřeni. Jak vidíte vy, nebo si, jak si vysvětlujete důvod toho
toho dopisu, který Zeman napsal a podle mého názoru on psát nemusel. Tak jak si to vy vysvětlujete? My už jsme o tom hovořili, ale mě by zajímal váš názor. No, já myslím, že prezidenta Zemana je dlouhodobě pozoruhodné, že on dokáže tak jako, řekněme, hrát na více stran. A protože je vlastně takový nedostatek politiků, kteří, řekněme, mluví o některých tématech nějak rozumně a ne v souladu s tím globálním děním, ale, nebo s tím plánem, tak vlastně si myslím, že i ti jeho příznivci si ho tak trošku jako idealizují nebo prostě jsou rádi, že říká některé ty věci a tak třeba často přehlížejí ty ostatní a tady se to prostě zase jednou ukázalo, protože on třeba jak přistupuje nebo jak adoruje Izrael a tak dále, tak to si myslím, že tam jsou vždycky tak jako rozpory, nebo je on dlouhodobě prosazuje nebo je dlouhodobě eurofederalista a tak dále, takže si myslím, že on tak jako zasahuje ty širší masy, on to má tak jako dobře názorově pokryté, ale tady se zrovna ukázalo, že to má své limity, tahle ta politika a myslím si, já nevím, proč to udělal, ale myslím si, že to může souviset zase třeba s tím Izraelem nebo s něčím takovým. Já jsem to taky tak dedukoval a dokonce jsem zaznamenal názor, velice zajímavý názor. Prezident Zeman je velkým přítelem Izraele a Izrael podporuje židovský kongres na rozdíl od sionistů a slyšel jsem názor, že Zeman tímto dopisem a tímto postojem uznání teda pučisty Guaidoa, tak že v podstatě to vyměnil za ochránu Prahy jako druhého největšího židovského centra po Izraeli, po Tel Avivu, že uhránil před masivní migrací z té Afriky a z toho Středního východu. Myslíte si, že by to něco mohlo na tomto názoru nebo spekulaci, že by na tom něco mohlo být? Protože samozřejmě Židé jsou úhlavními nepřáteli muslimů. Já si o tomto neodvažuji spekulovat, to fakt nevím. Já si myslím, že to je trošku zrádné, že vlastně, když někdo třeba něco udělá nebo řekne, a já třeba bych chtěl, aby to třeba mělo nějakou logiku, nebo chci v tom vidět, tak já to dokážu pak třeba zdůvodnit jako 10 různými věcmi, ale když to nevím, tak o tom, jako o tomhle fakt nespekuju. Jako já nevím, proč to udělal a sleduje nějaké svoje zájmy politické a nevím jaké. Poslední otázka, co se týče toho tématu, jak to na vás působilo? To, co udělal ano. Prezident. Ano. Takhle, přišlo, nebo podle mě, kdyby mlčel, tak by se nic nestalo. On to zase dělat nemusel, nikdo se ho jako na to nemusel se do toho nějak podle mě montovat. Takže to, že to udělal, tak asi prostě právě zrovna zatím něco bude. Sledoval nějakou svoji agendu. Mimochodem, co se týče dopisu, tak tomu bych ještě dodal, co udělal ten Guaido. Jakože on v podstatě řekl, že když Nicolás Maduro neodstoupí, takže on je ochoten napsat nebo jako pozvat vlastně americkou armádu do své země, aby zakročila. Ano. A to jako, když vidíme, jak to vypadá v zemi, kam skročila americká armáda a on tohle to udělal, tak to myslím, že to je konečná. A chtěl bych vidět mínění těch lidí, jako jaká je jeho podpora. Já bych řekl, že moc velká nebude. Jo? Nebo možná, já nevím, možná jo, protože ty lidi mají hlad, je tam bída, ale já si myslím, že stejně ho nepodporují a že stejně je to jenom prostě loutka a on má jenom za úkol v podstatě předat zemi do rukou impéria. Ano, vydrancovat. Já jsem viděl milionovou demonstraci v Caracasu
kde byly nápisy podporující Madura. Teďka druhá věc, další takový téma. Média nám většinou ten mainstream zamlčuje. Jsou ale někteří novináři a ten má příklad toho německého a já bych rád, abyste o tom trochu pohovořil, pane Vidlák. To mě docela pobavilo. Já jsem vlastně teďka v aktuálním čísle Šifry únorovém, které vyšlo, tak vlastně jsem s panem Petrem Žantovským, jsme tam řešili, tam máme vlastně rubriku právě o těch médiích a vždycky tam jako rozebíráme ty aktuální kauzy a tohle to byla jako obzvláště úsměvná, protože vyšlo najevo, že německý novinář, renomovaný Klaus Relotius, mladý novinář, dostával novinářské ceny a byl hvězda, prostě všude ho uctívali a to. A teď se ukázalo, že on si jako nevím, půlku těch reportáží prostě vymýšlel. Třeba úplně takový fantasmagory, jakože nějaká zpověď syrského dítěte, které se cítilo vino za válku ve své zemi a takovýhle hovadiny. Prostě oni si ty novináři, ty novinci, jak si dávají ty ceny furt navzájem, tak tam byl paradox, že oni mu dali cenu a odůvodnili to tím, že má jako spolehlivé zdroje a tak dále. A on přiznal, že prostě s půlkou těch lidí, které používal nebo které figurovaly v těch článcích, tak ani neexistovaly nebo s nimi vůbec nemluvil. No, úplná komedie. A zajímavá byla samozřejmě reakce těch ostatních médií. Začali říkat, že jako občas na začátku se o tom zmínili a pak řekli, že teda jako to bylo selhání jednotlivce a že nejde o systémovou chybu. Přitom samozřejmě je to blbost, protože tam působí editor, šéfredaktor, šéfové rubrik. To jako tam selhali všechny mechanismy kontrolní a on ještě psal kromě Spiegelu, tak psal ještě do Süddeutsche Zeitung, do Neukirche, no prostě do všech možných médií a to tak najednou, tak oni to tak omluvili se, řekli, že to byla chyba, že ho teda vyhodili, mimochodem prasklo to jenom proto, že ho nabonzoval nějaký kolega. Asi chtěli jeho místo. Asi. Tak jako najednou vlastně ticho po pěšině a jede se dál. Podívejme se ale na to z širšího hlediska. Jak my můžeme teď po tomto incidentu, kdy on se sám přiznal tedy pod tíhou důkazu, že si to vymýšlel a hovořilo se tam opravdu o 50-60% všech jeho zpráv, které byly vycucané z prstu, jak my můžeme teď mainstreamovým novinářům věřit? Vždyť my máme úplně, i tady u nás v Česku, pane Vidláku, stejnou zkušenost s těmi novináři. Pane Kapale, můžeme jim věřit úplně před měsícem, před dvěma, před třema. Tedy vůbec. Vůbec. A samozřejmě, to byl jenom takový bonmot. Tam pořád pracuje spousta normálních lidí, ale oni mají, oni jsou sešměrováni vlastně, oni jakoby píšou to, co jim dovolí. Jsou tam prostě lepší, jsou tam i horší, jsou tam některý ty svazáci, který těm tomu, co píšou, jakoby věří. Pak tam jsou lidi, kteří si dovolí trošku dost v rámci možností, takže píšou jakž takž rozumné články, něco tam propašují. A pak jsou ty, co se bojí, protože pak by nesehnali práci, tak to jakoby jedou. A to, že jestli si vymýšlí úplně ty příběhy, já myslím, že to už tam nehraje roli, protože ta manipulace je tak obrovská, že jestli si tu story vymyslí, nebo jestli v ní použije jenom ta fakta, která se mu hodí a zbytek zatají, nebo když vyjde rozhodnutí švýcarského nejvyššího soudu o tom, že se vrací medaile ruským sportovcům a že 28 jich bylo vyškrtnuto z olympiády neoprávněně a oni se o tom ani nezmíní, tak já myslím, že tam už nějaký německý pohádkař, to už jenom taková třešnička. Teď jsme nedávno, vrátím se k dalšímu tématu, nedávno jsme tady zažili další díl kliniky v Praze na Žižkově. No jo, to je moje velký téma, to jsem právě hnedka první článek, to jsem hnedka o tom napsal, takový velký článek, to mě pobavilo nejvíc. Tak povídejte, nějaký podrobnosti. Nazval jsem to Klinika špinavých iluzí. A jenom bych ocitoval, to myslím, že posluchači Svobodného rádia
velmi, velmi pobaví. Já tady musím z úvodu toho svého článku ocitovat Martina C. Putnu, ano. který v Českém rozhlase 14. ledna 2019 prohlásil. Klinika byla vždy uklizené, úhledné a sympatické místo bez drog. V několika posledních dnech se je média, zvlášť TV Prima, snažila představit jako feťáky a bordeláře. To je dle mého soudu manipulace. To exekutor, který vnikl do budovy, rozmlátil zbylé zařízení a udělal tam ten nepořádek. A ten pak předvedli divákům. No a střih a potom tam ukázali vlastně ty záběry. Ten zahnaný sporák, tam prostě jako skládku a to všechno. Já jsem si představoval toho exekutora, že to by musel dělat třeba půl roku, takový bordel. Jistě, to je. A vidíte, a tenhle ten člověk je profesorem. Já se vůbec nedivím prezidentu Miloši Zemanovi, že tohoto člověka... Není, on byl jmenovaný profesorem, on to přeci Zeman odmítnul a jmenovala ho nějak univerzita, ne? No já právě nevím teda, jestli vlastně teda je nebo není, no tak on už je asi... Já mám dojem, že je profesorem, právě se o tom psalo někde. Ale další novinář, já ho nebudu jmenovat, o kterým se nedá říct, že není mainstreamový, tak ten tam udělal reportáž, a jasně tam říkal, že se bál jít kolem té kliniky, protože všude se válela, teďka to řekl slušně, lidské exkrementy. A takže bych chtěl vidět pana, buď docenta nebo profesora, to nevím teďka, Putnu, jestli by se tam šel pokochat. No, asi nešel, ale tady je vidět vlastně, jak ta ideologie zatemňuje mozek. Že prostě jenom, že tak strašně se někdo vždycky chce držet té své představy, která toho světa, která se nějak bortí, že to jakoby přeroste vlastně v odtržení od reality. Mně se taky spousta věcí jakoby nelíbí, a když je něco nějak jinak, než bych chtěl, tak ale jako neumím si představit, že bych udělal takovouhle mentální gymnastiku a vlastně popíral něco zjevného, že to už jako je fakt za hranou všeho. Já si myslím, že ti, obzvláště ti levicoví, ti liberální demokraté, že se jim to trošku vymyká z rukou, protože on jak ten svět se vyvíjí jinak, než by chtěli, tak oni už takhle blbnou z toho. No. Co říkáte tomu, že představitelé té kliniky prohlásili, že oni prosazují demokratizaci soukromého majetku? To znamená, když to přeložíme do ličtiny, že oni prosazují, že si můžou ukrást cokoliv, protože oni to nemají a ten druhý to má a oni na to mají právo. Tak... No, já tady k tomu mám popisku. Fakt doporučuju, to si přečtěte ten článek. Já jsem si tam snažil fakt být vtipný, protože mě to tak jakoby pobavilo, že jsem tam vlastně zmapoval celou tu kauzu jakoby od začátku a celý jsem tam popsal vlastně všechny ty paradoxy a to, a právě tady mám jako fotku a k ní je popiska. My jsme pro demokratizaci vlastnictví, řekl na tiskovce Jakub Ort z kliniky. Na to se ho Jiří X Doležal z Reflexu zeptal: a můžu si vzít váš mobil? Ne, to prý není demokratizace vlastnictví, sebrat někomu mobil. No ale barák, ano. Barák jo. Další věc mě pobavila, když jsem četl, že oni, ty skvoteři, prohlašovali, že do toho obnovy toho domu dali několik milionů korun. Tak jestli mají tolik peněz, tak proč si ho teda nekoupili, nebo nějaký jiný byt dům si nekoupili? Těch starších domů je na prodej určitě víc? To asi ten milion asi dostal dealer. Asi. Nevím, jako, já nevím. Já myslím, že oni ze začátku... Když tam byli a normálně tam jako tekla voda, nějak to tam fungovalo, tak ono to tam samozřejmě vypadalo o dost líp. Oni tam konali různé ty přednášky, když tady tam to vypadalo docela dobře, ale potom, jak vlastně se prohluboval ten spor se státem a jak oni to měli vyklidit a pak to nevyklidit, jak se to začalo postupně takhle jakoby zvrhávat, až to dopadlo takhle, takže tam jako... Myslím si, že kdyby odešli dřív, tak že by to bylo lepší, ale prostě tak je to s těmi levičáky.
No, je to. Co říkáte tomu? Oni si myslí, že tak se jim to hodí. No. Co říkáte, pane Vidláku, tomu, že primátor, pirátský primátor Hřib prohlásil po nuceném odchodu z kvoteru, z kliniky, že budou se muset jako magistrát postarat těm lidem o bydlení, protože oni teď nemají kde bydlet. Tak jsem si říkal, jestli pak se takhle dokáže postarat o těch zhruba 8 tisíc bezbojovců, který údajně jsou v Praze a některé odhady dokonce říkají, že jich je tam více jak 10 tisíc. No, jako takhle, to je samozřejmě zase jsme u toho, zase politika. No. Zase se to hodí, zase někdo sbírá body, zase někdo neměří stejným metrem. Samozřejmě, jako on se o ně chce postarat, protože nemají kde bydlet, ale co ty všichni lidi, kteří prostě nemají na nájmy a prostě žijou z ruky do úst nebo jsou na ulici, tak těm tam myslím, že žádnou aktivitu jako takovouhle nevyvíjí pan Hřib, že to zase jenom zase si myslí, že na tom nažene někde nějaký body. Oni prý měli údajně velkou podporu od pana radního v Praze 3, pana mladého Matěje Stropnického, a právě proto jsem četl kdesi, se to takhle táhlo dlouho, protože podle policistů, kdyby dostali rozkaz, aby vyklidili tu neoprávněně v podstatě užívanou soukromou stavbu, takže by to pro ně nebyl problém, ale že tam nebyla politická vůle. Tak se vás ptám, pane Vidláku, jak je možné, že ve státě, o kterém tvrdí naši liberální demokraté, že je právním státem, že máme dvojí metr i na vyloženě trestný čin neoprávněného vniknutí a užívání cizího majetku? Když může být Guido prezident, já myslím, že na to právo a na to, že to už jsou fakt jenom detaily, že to už jsme došli tak daleko, že já myslím, že právo to už neplatí. Teď už platí jenom to, co se hodí a na jaké jsme straně, za kterou kupujeme nějaká pravidla, ta už skončila. Já bych to ještě rozšířil, jestli dovolíte trochu. A jedná se o to, jak víc zbebneme národ. Jak záleží na míře, jakou zbebneme národ. Myslím, co se týče těch mainstreamových novinářů. No, já nevím, co myslíte. Jestli, mě by zajímalo, jestli opravdu jako ty lidi to vědí a jenom jako už se tomu smějou, anebo jestli tomu ještě někdo věří. Pane Vidláku, o tom si popovíme po přestávce, protože máme 20. hodinu. A vás, vážení posluchači, poprosím, abyste psali SMSky, protože, jak víte, nezdařil se nám čistý přenos po Skypeu, tak to děláme po telefonu. To znamená, že ten telefon nefunguje, ten studiový. Takže můžete psát SMSky na 731 720 756 a pane Vidláku, já vám zase ve 8:45 zavolám, teď si dáme nějaké to občerstvení a odpočineme si chvíli, ano? Naslyšenou. Máme po přestávce a já zase zavolám pana Milana Vidláka. Tak už to vytáčíme. Sami slyšíte, že to tam vyzvání? Ano, slyšíme večer. Se, takže ještě jednou, pane Vidláku, dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem tady sice říkal, že se vrátíme k tomu, jestli lidi věří nebo nevěří mainstreamu, ale ono to má souvislost ještě s další otázkou a řekl bych důležitější. Blíží se nám v květnu evropské volby. Jak se díváte na to, že třeba pan Telička, pan Štětina si zakládají politické strany, aby mohli kandidovat? Myslíte si, že oblbnou veřejnost tak, aby je opět lidi zvolili, když je všeobecně známo, že nám v podstatě škodí? Já vám nevím. Já bych myslel, že by je nemohli zvolit ani předtím. No a ale stalo se pan Štětina, on má takovou
image neohroženého demokrata, že tam to byl předtím neohrožený komunista. Ano, ano, já vím. Takže jako já nevím, když mu to vyšlo jednou, možná mu to vyjde po druhé. Každopádně musíme se na to dívat z jejich pohledu. Kde by našli lepší práci než v tom Evropském parlamentu, že jo? Já nevím, zajímal jsem se taky o nějaké ty, ono většina těch stran ještě nezveřejnila kandidátky, ale zeptám se ještě na další věc, která by mě zajímala váš názor. Co říkáte na to, že se pan Jaromír Soukup z televize Barrandov rozhodl založit si list Jaromíra Soukupa a jít do politiky? Neví se, zdali to stihne ještě do těch evropských voleb, ale co říkáte tomu, že se chystá do politiky? On už kandidoval, myslím, že v roce 2010 za Zelené do parlamentu neuspěl, tak jak vidíte jeho šance s tím svým listem? No, těžko říct. Každopádně to, že tohle to udělal, není úplně tak překvapivé, protože jak přibývalo těch jeho pořadů, tak on vlastně má jedinečnou výhodu oproti ostatním v tom, že má vlastní televizi, takže se to takhle snažil využít. Slyšel jsem to, nebo už jsem o tom přemýšlel i dřív, že asi něco takového udělá. Co se týče těch šancí, říkám, ta televize je mocná zbraň nebo mocná výhoda, ale nejsem si, jako vůbec si nedokážu odhadnout, jestli to bude stačit. Bude taky záležet na tom, jak si třeba povede SPD, jak se to bude vyvíjet tam, protože tam si myslím, že si docela konkurují, ale jim taky bude záležet, co bude říkat, nebo jak se bude profilovat. Já nevím, já si myslím, že jako já bych myslel, že tolik šancí nemá, ale může překvapit. Může překvapit. Další je taková otázka, co se týče toho, tak by mě zajímal váš názor. Souvisí to s tím původním, že lidé pravděpodobně tomu mainstreamu věří, protože když čtete, já vím, že jsou zmanipulované ty výzkumy veřejného mínění, ale přesto neustále ohromný náskok má hnutí ANO. I přesto, že lidi se mohou dozvědět i v mainstreamu, a protože proti Babišovi je dlouhodobý boj, a přesto mu věří. A myslíte si, že opět lidi dají hlas do evropských voleb paní Jourové, která prohlásila veřejně, to bylo na mainstreamu, že ona nezastává zájmy České republiky, ale Evropy, protože je přece Evropanka. No, co na to říkáte? Já se obávám, že ano. Já taky. Já myslím, že ji zvolí a že hnutí ano, taky zvolí ve všem možném, kde bude kandidovat, protože pan premiér má nejlepší PR tým. A tím oni přesně ví, co dělají a mají přesně ví, jaký jsou Češi a na tu stranu hrají, takže já si myslím, že mají nejlepší marketing a totiž budou mít nejvíc hlasů. On totiž taky krásně vykrádá programy všech ostatních stran, protože viděli jsme to na Lítiu, protože než se domluvil Tomio Okamura a tehdejší místopředseda KSČM Josef Skála a nespunktovali těsně před koncem minulého volebního období mimořádnou schůzi kvůli Lítiu, tak o tom pan premiér Babiš vůbec nehovořil, ale okamžitě se toho chytil a dával to, že se ta schůze udělala a že se donutila vláda Sobotkova končící, že se to bude nějakým způsobem revidovat, tak si to vzal Babiš za své. Jak se díváte právě na to, že on vykrádá takhle účelově programy těch ostatních stran a v podstatě na tom boduje? No, jak jsem říkal, on má nejlepší marketing a o ničem jiném než o marketingu ta strana není, není, nebo to hnutí není, takže jako z toho vyplývá, že i to vidíme, on jeden den řekne něco a zjistí, že reakce je taková, tak druhý den řekne pravý opak a takhle on to prostě mění a on může být jeden den levicový, druhý den pravicový. Jak se to hodí? Já myslím, že tam je všechno podřízeno prostě těm marketingovým výzkumům, že
Hned, že jdou prostě jenom na to, aby vlastně vyzobli všechny ty voliče těm jiným stranám a takhle prostě jdou na tohle to hrají. Je bez pochyby pravda, že on má nejlepší tým marketingový ze všech našich politických stran, to je pravda. Teď se dostáváme k dotazům. Mám tady SMS-kový a znova opakuji, vážení přátelé, pošpílejte SMS-ky, protože my si s panem Vidlákem hovoříme po telefonu, ten Skype nám nějak nechtěl fungovat. Dobrý večer. Na základě lednového čísla, pravděpodobně šifry, jsem si koupil knihu pana Starikova. Začínám ji číst. Můžete něco více říci o Fedem, o ovládaném dolaru a o bankovních domech v pozadí? Ptá se Bohumír Gruber z Brna. Ano, zdravím pana Grubera do Brna. Já jsem psal vlastně v lednové šifře článek o tom, kdo platil Hitlera, a teď v norové tam pokračuju vlastně v článku, který se jmenuje o Rasputinovi, spícím princovi a Hitlerovi. Je to velmi, velmi zajímavé, protože v té knize kdo přinutil Hitlera přepadnout Stalina, ruský autor Starikov, přináší různé pohledy vlastně na to, co se tenkrát stalo, klade tam velmi zajímavé otázky. A já jsem na to konto právě rozvinul některé ty věci. Co se týče federálního rezervního systému, o tom jsem psal mockrát, soukromý bankovní kartel, který byl založen v roce 1913, kdy si nejmocnější bankéři, kteří měli být vyšetřováni za machinace na burze, na to, jestli náhodou nezpůsobili krach té burzy úmyslně a tak dále, tak měli je vyšetřovat senátor Aldrich, který je ale sezval všechny pod záminkou lovu kachen na odlehlé místo, kde si v utajení sepsali zákon o právě federálním rezervním systému. No pak to protlačili a tak vznikla americká centrální banka, se tomu říká, ale je to v podstatě jenom soukromý bankovní kartel a ta podstata spočívala v tom, že do té doby vydávalo měnu Spojených států, tedy dolar, stát, ministerstvo financí, a tímto zákonem ho začal vydávat právě ten Fed, a který každý dolar půjčuje od té doby vládě Spojených států s úrokem, z čehož vyplývá jediné dluh 22 bilionů dolarů. Přesně tak, já jenom dodám, že od samého počátku jsou dolarové bankovky tištěny zelené a prezident John Fitzgerald Kennedy Fed se mu nelíbil a proto se ho snažil odstranit tím, že začal stát na jeho nátlak vydávat bankovky červené. Stačil vytisknout pouze asi za, já teďka nevím, jestli 3 miliony nebo 3 miliardy, to nevím, opravdu se omlouvám, že to nevím přesně, ale to bylo takové nebezpečí, vydávali je v červené barvě, že následoval Dallas. A okamžitě po Dallasu byla tato emise červených dolarových bankovek prohlášena za v podstatě nestátní a byla skartována, zrušena a Fed opět ovládá Spojené státy. Takže no, tomu jenom... Já bych jenom k tomu ještě dodal, ono to není jenom ve Spojených státech, když samozřejmě, protože dolar je světová rezervní měna nebo do této doby měl dominantní postavení, tak je to samozřejmě důležité pro všechny. Ale já jsem teďka zjistil, chystám vlastně do březnové šifry velmi zajímavý článek o pozadí vzniku hnutí žlutých vest ve Francii a vůbec o tom, jak to v té Francii vypadá a jsou tam různé historické souvislosti. A já jsem se sešel při té příležitosti s velmi zajímavým pánem, jmenuje se Jean-Pierre Hottinger a on žije v České republice od 90. let, kdy tady zakládal pobočky kosmetického gigantu L'Oréal a už tady zůstal, protože se mu to líbilo, naučil se perfektní česky a teďka vlastně manažuje nějaké IT firmě.
No a s ním jsem se právě bavil o různých věcech, protože jako vrcholový manažer dobře vidí do toho systému, má přehled o dění tady ve Francii, všude. No a tam jsem se vlastně i díky němu dozvěděl, že ve Francii se stalo něco podobného, že George Pompidou, který vystřídal v prezidentské funkci Charles de Gaulle, tak vlastně prosadil zákon, kterým zase se zakázalo francouzské národní bance vydávat vlastně bezúročné peníze a museli si je začít půjčovat od těch od toho zase od toho bankovního kartelu, takže on je to všude úplně stejný. Stejný, je to bohužel. Přesně tak. Ale zase, pardon, pane Kapla, ještě jenom to dodám. Takže v Americe Fed 22 bilionů dolarů dluh. V Americe, teda ve Francii v roce 1973 nebo 6, teď si nejsem jistý, ten zákon podepsaný, a teď je Francie tam, kde je na pokraji revoluce a dluh je víc než 100% HDP, protože ono to jinak ani dopadnout nemůže. Přesně tak, ono, tyhle ty kartely, oni potřebují zadlužit ty státy, protože tím, že jsou ty státy zadlužené, tak jsou poslušnými vazaly. A přeci nemůžou chtít, aby ten stát byl suverénním. A právě proto se tohleto vyprodukovalo. A ono se dokonce tvrdí, že ta první světová krize, která byla v roce 1929, tak byla vyprovokovaná právě Fedem, aby si upevnil svou monopolní pozici, co se týče toho bankovního sektoru. Princip je stále stejný. Je to pořád dokola. A ještě k tomu Pompidu bych jenom dodal takovou jako perličku. Ono to samozřejmě asi posluchače úplně nepřekvapí, ale tenhle ten politik byl předtím jedním z šéfů banky Rothschild. Stejně jako Macron. Stejně jako Macron, takže kruh se uzavírá. Přesně tak. Tak tady máme poznámku od paní Ivany Cunninghamové, já ji zdravím, paní Ivanku, která opravdu mi potvrzovala to má slova, že Putna je skutečně prezidentem, profesorem. To je prezident naštěstí. A prezident Zeman vyjádřil lítost, že ho jmenoval, píše Ivana Cunninghamová. Takže v tom případě se omlouvám, protože já jsem ho znal, když jsem vlastně studoval, tak jsem ho znal i osobně, tak on byl docent a já jsem si to nevím, jak jsem udělal vlastně chybu. A ne, jenom to, já jsem si taky nebyl jistý, ale každopádně pan Putna je, já když pana Putnu sleduji ty jeho výroky, tak si říkám, že se vůbec nedivím, že z našeho školství vysokého vylejzají takový odborníci, který se nikde jinde neuplatí než v neziskovkách. Bohužel. Ale on je chytrej. To, protože já když jsem vlastně byl na filozofické fakultě, on tam učil, myslím, srovnávací literaturu, měl obrovský přehled, on byl sečtělý, on byl fakt jakoby výborný pedagog na tu literární vědu a na tohle to všechno. Ale ta ideologie prostě vždycky těm lidem za ten mozek. A to je právě to důležitý, protože když má někdo zatemnělý mozek ideologií, tak samozřejmě tím samým směrem vede své studenty, to je logické. To známe to všichni. Tady další dotaz. Dobrý den, velká část ovčanstva žije na jiné planetě. ČT jim to vysvětlí, jak to je, a to jim stačí. Taková je pravda. Nemá smysl nad tím neustále v uvozovkách plakat, píše pan Jiří. Tak nejdřív se vyjádřete k této poznámce pana Jiřího. Pane Vidláku, vy co tomu říkáte? No, je to pravda, no, protože ono si myslím, že hlavní je, že to vlastně lidi nechtějí vědět a jako radši žijou v té iluzi, nebo chtějí věřit tomu, že to jako je tak, jak jim říkali celou dobu, že si nechtějí vlastně připustit, že by se jim tady celou dobu lhalo, tak je to jakoby vlastně pohodlnější, nebo zdá se to jako jednodušší cesta, nechtít vidět, nechtít slyšet a jako utvrzovat se nebo přesvědčovat sám sebe o tom, že to je tak, jak tam říkají, ale čím později, nebo čím déle budou v tomto klamu se trvat, tak si myslím, že tím to potom pro tu psychiku bude horší, jestli to se stupe najednou a ukáže se, že to až to celý praskne, tak si myslím, že se z toho zblázní. Že je lepší to jako fakt, řekněme,
odhalovat ty věci postupně, než když se vám to potom sesype na hlavu. Tak já bych panu Jiřímu chtěl říct jednu věc. Něco jiného je pláč a něco jiného je varování. My tady nepláčeme nad tímto stavem. My varujeme občany, posluchače a doufáme, že naše slova budou šířit i mezi své známé a dál, aby je jim otevírali oči. A pane Jiří, jenom takovou malou poznámečku ještě mi dovolte. Ze začátku, když jsme začali vysílat Svobodné rádio, tak nás neposlouchal skoro žádný mladý člověk. Dnes se nám mezi naše posluchače stále více řadí mladí lidé, kteří se k nám dostanou na doporučení někoho staršího jiného, posluchače stálého. Oni si nás poslechnou a podle mailu, který mi potom píšou, a teďka cituju jednoho studenta, který letos bude maturovat, a ten mi napsal, že díky Svobodnému rádiu začal vidět věci takové, jaké jsou, a přestal žít v iluzi, kterou vytváří mainstream a třeba Česká televize. Takže my nepláčeme, my varujeme a snažíme se otevírat lidem oči. Tak bych to viděl. A snažíme se vlastně říct to těm lidem, u kterých to ještě má smysl, to znamená, kteří třeba jsou otevření, kde to zaslechnou a jenom jako ty informace se k ním přes tu masáž nedostávali, tak prostě u těch, kterých to ještě má smysl. Přesně tak, protože jsou lidé, kteří to nechtějí vidět a nebudou to vidět. Mám tady další otázku od posluchače Zdenka. Dobrý večer. Pánové, co říkáte na to, že Američané hodlají vtrhnout do Venezuely, protože Guaidó jim dokonce je pozval, aby tam vojensky vtrhli. Myslíte si, že že se stane ve Venezuele občanská válka? Zdeněk od Jihlavy píše. Aha. Ten venezuelský bivak Guaidó, si myslím, že ten už ukázal, že je jako ochotný udělat jako cokoliv pro moc. A jako tam zase bude to záležet na tom, ono to samozřejmě k tomu směřuje, k nějakému tomu střetu, ale zase bude záležet na tom, jak to mezi sebou budou řešit vlastně ty velmoci, jo? Vlastně Rusko, Čína, Amerika, to je všechno jenom, oni jenom hrajou tyhle ty šachy, takže tam se asi bude rozhodovat o tom, jo? Protože jestli bude mít ta Venezuela vlastně nějakou podporu třeba ze strany Číny a Ruska, nebo jestli Čína a Rusko pro ně bude jako, řekněme, z nějakého důvodu důležité vlastně nechat ty Američany, ať dělají, co chtějí. To do toho zase my nevidíme, to jsou zase ty složité nějaké censké hry, ale samozřejmě, jestli to tak bude dál, tak to nevypadá dobře. Já bych jenom dodal, že už jsme tady uváděli, že jak Rusko, tak Čína investovali obrovské majetky do venezuelského, především ropného průmyslu, a že v podstatě, to tady nebylo řečeno, teď se vracím k těm slovům pana Alexandra Vondry, že to každý socialistický vládce musí dotáhnout do bankrotu, tak pan Vondra zřejmě nevěděl, že 75% venezuelských firm nejsou státní. Jsou to soukromé korporace a velké procento těchto korporací právě má americké sídlo. Takže tam se nejedná o socialismus, jak pořád popakoval pan Vondra, tam se jedná o klasický kapitalismus. A právě bych jenom rád dodal, proto se proti prezidentu Chávezovi, tam byly pokusy o vraždy, tam asi přežil, nebo byly tam na něj atentáty a takovéhle věci. A nakonec pravděpodobně byl otráven. Já jsem dokonce dostal od jednoho z našeho posluchače nebo posluchačky informaci a ptám si, jestli to náhodou nevíte,
že měl být otráven, když si byl na návštěvě někde, tak měl být otráven, napuštěný, když si měnil čisté slipy, tak byly by měnit ty slipy otráveny nějakou látkou a na to on zemřel. Ale vím o tom, já jsem to četl, že když přilétl a byl mu špatně, říkal, dostaňte mě z toho, oni mě chtějí zabít. Nedostali. To nevím, ale samozřejmě tyhle ty věci jako těžko můžeme nějak posoudit, ale postavil bych to, nebo řekl bych to jinak. Zjistěte si, kolik takto náhle onemocnělo a zemřelo jeho amerických vůdců v posledních letech. Argentinská prezidentka a tak dále, ty všichni mají podobný, to vždycky jsou to ty, který na této straně barikády, který se snažili zabránit vlastně tomuhle tomu rozkradení, vlastně nebo tom, té kolonizaci, tak ty měli takovéhle onemocnění, takže jako tam bych si kladl otázku, jestli to může být jenom schrana. Já bych taky řekl, že já jsem četl nějaký citát od nějakého moudrého člověka, teďka jsem si nemohl vzpomenout, kdo, a ten říkal v podstatě, náhoda neexistuje. Náhoda je vždy připravený skutek. No, jako vypadá to tak, jako říkám, když by to byl jeden, tak člověk si řekne, jo, tak smůla. Když to jsou dva, řekne si, no, to je zvláštní, a když to jsou tři, čtyři, pět, tak jako to už asi není. To už není náhoda, přesně. Nějaké přehnané iluze. Přesně tak. Mám tady dotaz od posluchače Martina. Dobrý večer, hovořili jste o žlutých vestách, o pozadí. Pánové, zajímal by mě váš názor, zdali žluté vesty uspějí ve svých požadavcích, anebo zdali budou takzvaně vyhladovění tím, že jim bude vyhrožováno těm účastníkům žlutých vest, že přijdou o práci. Už takové informace jsem se dočetl. Píše posluchač Martin ze středních Čech. Tak pane Vitláku? Hodně záleží na tom, co budou moct ti lidé ztratit. Protože tam je hodně lidí, kteří už jsou v takové situaci, že už nemají příliš co ztratit. Například třeba v práci právě, protože tam je obrovská nezaměstnanost. Ten pan Hottinger mi říkal, že ten úřad, který ty statistiky vydává, tam udávají teď něco kolem 10%, ale on řekl, že tomu stejně nikdo nevěří, protože je to sfalšovaný. Že tam mnohem větší ta nezaměstnanost, že tam prostě zavírají jako x firem týdně a vlastně padají lidi do chudoby. Je 11 milionů lidí ve Francii pod hranicí chudoby. 11 milionů. To je ohromné číslo. No. To je ohromné číslo, ale tam je minimální mzda prostě nějakých, já nevím kolik, 1200 eur, nebo to, ono to zní, jako když se to přepočítá dobře. A tam je všechno dražší. A hlavně mají nejvyšší daně na světě. Ano, mají nejvyšší daně na světě. A on mi to říká, tam když dva pracují, vlastně oba v té rodině pracují, tak je to tak na přežití. A jakože třeba na venkově, že je to katastrofální, že si tam nemůžou koupit ani chleba, že už tam vlastně to nic není, že musí mít všichni auto někam dojíždět. A že právě ten pan Hottinger říkal, že to už jako je rozjetý a že ty Francouzi, že už to pochopili, že se stali obětí vlastně, řekněme, podvodu. Ano. Jo, že teď oni vlastně v roce 2005 odmítli v referendu Lisabonskou smlouvu a ten Sarkozy to obešel a parlamentu to stejně schválil a tak dále, takže oni už to pochopili a jak Francouzi to pochopí, tak víme, jak to dopadá. V roce 1789 například, jak to dopadlo. Jenom si můžeme přát, a to je moje otázka na vás, teď ne posluchače, ale moje otázka. Myslíte si, pane Vidláku, že by mohlo toto hnutí žlutých vest a začalo být podporováno i odbory, protože i odbory se k tomu přidali, například včera ve středu tam měli odbory nějaké akce a také byly krutě potlačovány těmi policisty, tak myslíte si, že by to mohlo opravdu vést k cíli a Macron by byl nucen abdikovat?
To je jedna otázka. A druhá, jestli by to potom nevedlo k tomu, co tam vykřikují, jak jsme viděli v těch přímých přenosech, ti žluťové stěhaci, ti protestující, že Macron, že musí jít pryč a že musí Francie vypadnout z Evropské unie. No, takhle. Mě zaujalo to, co mi říkal vlastně ten pan Hottinger, a já jsem to slyšel z více míst, a on je na 90% přesvědčen, že to vlastně neskončí dobře. To znamená, že ty Francouzi, oni vlastně v tom mají tu tradici, oni nemají moc rádi, když se s nima jako dlouhodobě, jak se to řekne slušně, manipuluje. Manipuluje. A že jako pak vlastně oni, když už ví, že je to v pytli, takže jsou jako prostě ostrý. Že tam je ta egalité, ta rovnost, ano. A oni, když pak jsou jako takhle už za hranou, už ví, že už to lepší nebude, takže prostě to většinou skončí krvavě a prostě buď občanskou válkou, nebo prostě svržením těch vládců, tam už to pak lítá. A oni si myslí, že už jsou v té fázi, že už prostě to trvá dlouho a že se to jako jak bych to řekl, že se to rozbíhá a že už to prostě nejde moc zastavit. Co se týče těch odborů, já myslím, že to v té Francii vlastně bude růst, protože tam oni jsou v podstatě ekonomicky na dně. Francie je kaput. Ano. A od toho se to všechno odvíjí, protože 11 milionů lidí pod hranicí chudoby, krachující firmy, a tam jako teď se děje ještě to, že ti, kteří řekněme jsou státní zaměstnanci nebo ještě tu práci mají, tak část tam snaží ze všech sil jakoby udržet, takže se třeba nepouští do nějakých velkých věcí a je to logický, mají prostě rodiny a jako tam jinou práci neseženou, takže jsou třeba opatrní, ale tím, jak bude vlastně přibývat, jak přibývá těch, kteří už tu práci třeba nemají nebo z ní nevyžijí, tak opravdu tam se to nabaluje a tady to není nějaké hnutí jako řízené zhora, tohle vyloženě jde zdola. A pokud to teda nezačne sponzorovat George Soros jako Occupy Wall Street, tak si myslím, že se to bude pořád jako stupňovat a že těžko to skončí dobře. A ten Macron, ten si myslím, že neodstoupí. Já si to myslím taky, že neodstoupí, protože on nemůže odstoupit, on je poslušný slouhů. Ale on si myslí, že ho ochrání. Ty si moc myslíš, že ho ochrání, přesně tak. Já mám takový ještě jeden dotaz. Pane Vidáku, Francouzi nemají dlouhodobě rádi Němce. Němci nemají rádi Francouze. Jak vidíte tu smlouvu o vzniku takzvaného superstátu německé-francouzského, to znamená vzniku, jak já tomu říkám, čtvrté říše s podporou Francie, z hlediska právě těch obou národů? No, jako další argument francouzské revoluci. Protože to myslím, že úplně muselo taky nadzdvihnout, protože když si vememe zase, jak to proběhlo, jo, když v roce 2005 odmítli 55% Lisabonskou smlouvu, stejně jim ji schválili. A tady o té smlouvě jako v podstatě o spojení s Německem jim pro jistotu ani neřekli. Když teda nepočítám, že to oznámili v pátek, když se to mělo podepsat v úterý. No. Tak jako to rozhodně není něco, co by Francouzi si přáli. Já myslím, že Němce nesnáší doteď a to, ta rivalita je historicky daná, je vzájemná. Ale zase, to spojení je výhodný pro Němce, ne pro Francouze. Přesně tak. Vůbec celá ta Evropská unie byla vždycky výhodná jenom pro Němce. A ti Francouzi na to dojeli. A vlastně od té doby, co tam vlezli, tak to šlo jenom z kopce, ty čísla hovoří jasně. A jediný, kdo vydělal na Evropské unii, byli Němci. Ale Němci, jako vždycky, ty neví, kdy mají dost, ty to přeženou a vždycky to všechno podělají. Mám tady dotaz z jiného ranku. Ptá se posluchač Petr. Dobrý den, pánové, jak vidíte možnost vzniku konfliktu mezi Evropskou unií, NATO, Spojenými státy a Ruskou federací, když se snaží
na to vybudovat se Spojenými státy svoji vojenskou základnu těsně vedle Kaliningradu. Tak pane Vidláku, jak to vidíte vy? No to už žijeme několik let vlastně v tomto riziku a tam jde o to, že jsme, myslím, že tam jako ještě navíc pere mezi sebou hodně těch skupin. To znamená třeba ti střáby váční, ti neokoní, ty by klidně do té války šli, pak tam jsou síly vlastně třeba jako je ten Trump, který jde proti ním a nějak se to snaží vlastně otupovat a teď se to tam mele, teď jsou tam ty různé vlastně zájmy a jde to proti sobě, ale samozřejmě jako to riziko je jako dlouhou dobu a nepolevuje, takže jako může dojít vlastně k čemukoliv se obávám. Taky se toho obávám. Zeptám se, já teďka. Ano. Pane Vidláku, když tady Američani chtěli udělat Brdech a ten radar, tak se zvedla vlna odporu nejen mezi veřejností, starosty, kteří tam starostovali v okolí, ale i mezi politiky ve sněmovně. A teď pan ministr obrany Metnar prohlásil, že se začíná jednat o vzniku americké vojenské základny v České republice. A je ticho po pěšině. My jsme snad jediné rádio, které bubnuje na poplach. Co tomu říkáte? Kdy to řekl? Nedávno, týden to je snad. Jsem to četl. To jsem nezaznamenal teda, to jste mi vyrazil dech trošku. Ano, já jsem to četl, a Sonja to říkala ve zprávách, to četla z nějakého serveru, ale bylo to dokonce uvedeno, mám dojem, na Novinkách. No, tak to počeš pánbu. To je zase, no, tak zase nás chtějí prodat. Ale uvědomte si, jak to, že je ticho, proč lidi nekřičí? Oni si neuvědomují, o co tady jde. No nekřičí proto, protože to sice někde proběhlo, ale zase, to si jak to funguje. Ta agenda, která se má projednávat, tak to vždycky to jedou od rána do večera. Všichni to jedou. Na ČT24, všechny noviny. Furt se řeší pořád se řeší ty věci dokola. Pak přijde vždycky nějaká jako důležitá zpráva. Tak někde jako se zmíní, jenomže víte to, než jste zrovna 2 hodiny u počítači, pak už to neuvidíte. Tak jako to proběhne a o tom už se pak nemluví, takže si myslím, že to hlavně jakoby neví, takže oni to zase budou udělat nějakou salámovou metodou v nějaké tichosti, protože tady není jako důvod, že, aby se o tom mluvilo, protože čím víc lidí o tom bude vědět, tak tím zase proti tomu budou protestovat. A právě proto my o tom hovoříme, aby si to lidé řekli mezi sebou. A další taková věc. Americký, já teďka nevím, kdo to byl, americký nějaký, jestli to byl viceprezident King, prohlásil, že Američané budou rozmisťovat do členských států NATO své rakety, ale ubezpečil evropské státy, že ty rakety nebudou jaderné, teda že nebudou mít jaderné hlavice. Je to na základě toho vypovězení té smlouvy s Ruskou federací, tehdy to bylo ještě Sovětský svaz, myslím, o v podstatě nerozšiřování a likvidaci těch raket středního a krátkého doletu. Tak, no, jsem velmi ubezpečen. Já jsem se na to ptal včera odborníka, podplukovníka Kratochvíla, ten prohlásil, že ty vojáci, ti raketáci jsou tak vycvičení, že během 3 hodin jsou schopni u ty rakety vyměnit normální hlavici, tedy s klasickou trhovenou za jadernou. Takže máme podle vás my nějakou jistotu, že tady ty jaderné hlavice a ty rakety s jadernými hlavicemi mít nebudeme? Kdo by věřil Američanům? Přesně tak. Jsou lidé, jako kteří... Potom, co udělali jako poslední době, kdy taky říkali, že v Iráku bude demokracie a v Afghánistánu taky a kde si co si a jako zatím nikdy nic nedodrželi, takže jako až začnou to, co říkají, taky dělat, tak možná se tomu bude dát věřit, ale tohle to jako tomu snad nemůže nikdo věřit.
Já jsem se právě strašně zarazil, když jsem se to dočetl a říkal jsem, no, ten radar byl nebezpečný z toho důvodu, že první cíle jsou oči. A radar jsou ve válce oči toho nepřítele. Takže my bychom měli na sebe, na ty brdy, zaměřený ruský rakety. Ale jestli tady budou umístěny rakety, ty americké, no tak opravdu my si koledujeme o velký průšvih. Co vy na to říkáte, pane Vídláku? No, tak ono, mimochodem, taky nevíme, jestli ten radar by byl taky opravdu jenom radar, že jo? Ano. To jako, že ono se něco řekne a pak jako se jak to je doopravdy, to můžou být dvě odlišné věci, takže já myslím, jako cokoliv, jak by tomu řekli cokoliv, kdyby tomu řekli, já nevím, kdyby tomu řekli jako mírový, já nevím, mírový deštník, nebo jak, no, nevím, jak tomu budou říkat, tak prostě víme, že stejně je to jako součást vlastně té válečné strategie, takže to není pro nás vůbec dobré. Není to pro vás zpráva, ano. Tady mi a navíc, píše, když už tam vlezou, tak už neodejdou. Přesně tak, to říkal poradce někdejšího ministra obrany Spojených států Donalda Rumsfelda, ten poradce se jmenoval Thomas Barnett a ten kdysi řekl, že tam, kam vkročí noha amerického vojáka, už nikdy odtamtud neodejde a jako příklad uváděl Německo tehdy. No, nebo ten Afganistán, ten se taky trošku táhne, že jo? Ten se táhne taky tak dost dlouho. Tady jsem dostal od Jany z Odlové, že na Slovensku už jsou. A já teďka nevím, jestli ty rakety nebo ty základny, to nevím, reagovala na to, co jsme si povídali, tak nevím, co byla, co tam už je. Tady další. Hezký večer, k té základně řeč byla o radaru a raketách, ne o základně. Doporučuji přežít právo rozhovor s Metnarem. Tak no. Pan Miloš to psal. Pane Miloši, když čtu zprávu, tak musím umět číst mezi řádky. My starší jsme se to velice dobře naučili v minulém režimu. Jestliže tady byla řeč o radaru, tehdy já jsem četl o raketách, tak jestliže tady budou rozmístěny nějaké americké rakety, tak tady musí být přeci logicky rozmístěna i obsluha. A nemyslíte, že by americký ten Pentagon dovolil, aby ty americké rakety obsluhovala naše operetní expediční armáda? Byla řeč o raketách. To znamená o základna. To je logika. Co říkáte, pane Vidláku? No tak jako divil bych se, kdyby tomu bylo jinak. Asi to sem nepošlo. Jako přesně poštou. Tak. Oni by nám sem poslali rakety a nebyly by tady obsluhy. Mimo jiné, americkí vojáci už tady jsou. A už jsou tady delší dobu a mohu vám říct, kde jsou. Jsou ve Staré Boleslavi, v lese schovaní, kde působí česká armáda, letectvo pod přímým velením v Ramsteinu a je to družicové sledování. Oni tam mají zařízení na sledování těch špionážních družic. A tam jako poradci slouží američtí vojáci v uniformách. A dokonce mám fotku k dispozici, jak chodí v těch maskáčových amerických uniformách i Američané do našich hospod. A že to jsou Američané, tak to víme z toho, že to byli Černoši. Protože nevím o tom, že by Černoši byli v české armádě a měli tam známku US Army. Takže už je tady máme, ani o tom nevíme. Tak aspoň se můžeme cítit demokraticky. Přesně tak. Jo, takhle paní Jana to tady upřesňuje. Na Slovensku už ty rakety Američani mají. Píše, že mi pošle potom mail, takže Slováci už tam ty rakety mají. Ale my nevíme, jestli už ty rakety nemáme i tady. To se samozřejmě na veřejnost nedostane, že jo? No, myslím, že my nevíme věci. Jinak, pane Vidláku, co říkáte tomu,
že Američané oznámili, že odejdou ze Sýrie, teď nemluvím o Afganistánu, tam na to mají 18 měsíců, ale že odejdou ze Sýrie. A hned následující zpráva, která mě překvapila a zajímal by mě váš názor, zněla, že do Sýrie byly vyslány další americké jednotky odborníků, další navýšení tedy, kteří budou připravovat odchod americké armády ze Sýrie. No, příprava se nikdy nesmí podcenit. Ale to mi přijde vlastně ten paradox, že teď se teda mluví o tom, že odejdou ze Sýrie a to bylo vždycky jako, že vlastně bych to zlosoval, odejdou z té Sýrie, kde vlastně nikdy nebyli. Aha, no. Přesně tak. No, to je to, že já vím, tyhle, ty roky, prostě ne, oni s tím nic nemají, oni tam nejsou, pak tam přišli a už najednou to byla samozřejmost. Přesně. Přitom tam byli i předtím, akorát tam používali vlastně ty teroristické skupiny a jako nebyli tam, měli tam zastoupení, tak už tam vlezli přímo, ale od začátku to zase byla jejich válka. Přesně tak a nakonce já jsem, a to je moje otázka, jestli jste to taky neviděl tehdy, když tam probíhala ta válka, tak oni tam původně posílali do Alepa takzvanou humanitární pomoc, přilítěl tam ten letoun Herkules a někdo z těch Syřanů na mobil nahrál, jak vykládají, a oni to byli zbraně pro Islámský stát. Takže to byla taky humanitární pomoc. No mimochodem, Francouzi, když jsme o nich mluvili, tak ty tam taky nebyli v té Syrii a v roce 2012 tam v tunelech pod městem Homsu zatkli příslušníky speciálních francouzských jednotek a to bylo ještě v době, kdy se tady dušovali, že tam lidi se snaží svrhnout režim Bašara Asada. To bylo od začátku zase levárna. Přesně tak je to. Víte, on ten scénář je pořád stejný. A teď zeptám se vás, pane Vidláku, proč jim to ten svět těm Američanům žere? Víte proč? Protože mají největší armádu. Jistě. Nic jiného jim nezbývá. Všichni Američany mají největší armádu. To je sice pravda. Ostatní svět ale by dal dohromady mnohem větší armádu. No, sice možná jo, ale jako to je tak vlastně propletené jako ekonomicky, tam je tolik lidí vlastně, kteří v tom systému figurují, kteří jsou v tom zaháčkování, že to je bych řekl tak jako, ono to je logický vlastně, co jsou ty jejich jako vazalové, když oni vždycky v těch zemích prostě mají tam ty svoje lidi a dokud jsou dolary, tak se to vlastně nezmění. Mám tady dotaz od posluchačky Marie. Dobrý večer. Pane Vidláku, myslíte si, že pokud by národní strany uspěly v evropských volbách do Evropského parlamentu, že by se mohlo s Evropskou unií něco změnit k lepšímu, anebo by to bylo jenom bouře ve sklenice vody, aby se dostali někteří lidé ke korytům? No, já nechci úplně jako kazit nějakou naději nebo optimismus, ale jako ta Evropská unie je tak důmyslně vytvořena, že v Evropském parlamentu se může tak jako pěkně mluvit, ale stejně to rozhodne komise. Tak on ten Evropský parlament ale může, pokud by tam byla takzvaná blokační třetina, tak to vím od Tomia Okamury, který tam usiluje své zástupce dostat společně s dalšími národními stranami napříč Evropou, tak ta Evropská komise, ten parlament nemá právo navrhovat zákony, ale má právo určitým počtem poslanců, myslím, že 30%, ale neberte mě za slovo, říkalo se tomu ta blokační třetina, takže mají možnost ty nesmyslnosti zablokovat. Otázka je, jestli by to potom nevydali ta Evropská komise jenom jako výnos, to nevím. Přesně, tak to je jenom taková jako nevím, za prvé je to teoreticky, za druhé a jako by to spojení tolika lidí, jako byť víte, jak je to v té politice. On se vždycky obchoduje s těmi, že to by bylo docela těžké, to takhle dá dohromady po každý a hlavně nic to navíc nic není, tak by prostě zablokovali nějakou blbost, ale potom oni můžou, ta Evropská komise stejně může
jako to všechno obejít a může určitě udělat, přesně jak jste to říkal, nějakým výnosem, že si to stejně udělat po svém, to je tak udělané. Právě, ale ona to je jediná šance, jak se pokusit zvrátit to neblahé budování čtvrté německé říše, než navolit tam co nejvíce těch poslanců, kteří jim to budou stěžovat, protože vystoupit, vidíme to na Velké Británii, vystoupit z Evropské unie není tak jednoduché, navíc u nás to, a to je moje otázka poslední, navíc u nás to je totálně nemožné z jednoho prostého důvodu, protože podle Lisabonské smlouvy to musí být výsledkem plebiscitu, tedy národního, celonárodního referenda, a to by muselo 51% oprávněných voličů pro to být, a nebo by to musela být ústavní většina obou komor parlamentu, ale přitom už se nechali slyšet senátoři ze sdružení SEN, kde je taky STAN a TOP 09 a tyhle ty KDU ČSL, že oni nikdy nepustí ústavní zákon o referendu. Takže u nás referendum nebude. No, nebude. Co o tom, co si říkáte na ten Senát? To je moje poslední otázka. No, to je prostě, to mě překvapí. To je celý, já myslím, že největší jako naděje je v tom, nebo naděje, prostě, že počkat, až se to rozpadne. To je celý. Takže ta Evropská unie, to je jenom stejně otázka času a že do té doby ke vystupování nebo nějaké referenda, že prostě se to rozpadne a pak se uvidí, co bude dál. No přesně, to je ono, že to je tak udělané, aby opravdu ty státy z toho nemohly odejít. A tak jako s tou Británií, tak jako k čemu přesně, to bylo, že to odhlasovalo, když ji nepustí ven. Nepustí ven, ano. Takže vážení přátelé, pane Vidláku, já vám děkuji, že jste si na nás udělal čas. Omlouvám se všem, kteří se snažili dovolat. Já jsem to avizoval, že dneska to volat nejde a nefungoval nám Skype. Takže děkuji, že jste si nás udělal čas. Věřím, že se vám bude dobře prodávat váš skvělý časopis Šifra a zase se za nějaký čas s nějakými podobnými problémy ozvu, abychom si popovídali, ano? Určitě, děkuji moc za pozvání. Myslím, že nehrozí, že by nám došla témata. Já si taky myslím. Takže ještě jednou dobrou noc. Děkuji a zdravím všechny posluchače Svobodného rádia. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, a já se a na závěr si pustíme takovou nějakou příjemnou písničku Honzy Nedvěra, nebo jestli to je Franta Nedvěr, to mi tady neukazuje. A já předám vysílání Studia Beta dalšímu studiu a přeji, aby se vám naše další pořady líbily. Ze Studia Beta se s vámi loučím a přeji dobrou noc.